Ahoj, ahoj, já jsem Natej a tohle je moje první video, takže tak týden nevím, proč jsem tohle udělala, ale je tam dislike, like, jestli se vám to líbí, jestli se vám líbím, nevím za co, protože ještě jsem tu nic neudělala, takže víte proč? Víte proč jsem udělala tohle video? Protože mě jeden kluk odskoupil. A co jsem to dělat, ježiš, bude ještě další. Ale teďka jsem si chtěla na to vybít úplně všechno, co jsem mohla a jaj, to bude blbost. 15 000 dislikeů tam určitě bude. Tak, budu nahrávat videa, vlogy, mobilní vlogy a takové ty s kamošema a takové. A taky budu možná, jestli to budu umět, tak budu možná dělat tady s fotkama něco, že One Direction a takové. To se mi líbí. Teďka a až to bude na Facebooku, až jsem tupá, fakt, až to bude na YouTube tady, tak se uvidí. Pane bože, pane bože, pardon, vypojil se mi kabel, že mám na notebooku, tak to je strašné a to bude asi všechno. Jo, napište mi do komentářů, co mám dělat za vlogy, jestli mám dělat nějaký venkovní, mobilní určitě budu, jestli budu mít na to, jestli mi bude stačit telefon, to nevím. A to bylo asi všechno. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo, je to moje první, tak prosím vás, nekomentujte to nějak, nevím, hnusně, protože, nevím, jestli bude něco hnusného, tak udělám ještě jedno video a pak s tím skončím. Normálně, jestli vám nebudu líbit, jestli to bude 100 dislikeů, nebo jestli to bude 3 zhlédnutí jenom, tak tím asi skončím. Tohle bylo jen tak, že nevím, chtěla jsem to dělat, protože sleduju Goga a Menta, Selasieho, Flygana, takové. Tak, papa. Tak čau.